této skladbě jsou to holčičky, které trénují třikrát týdně pod vedením Sáry Váňové, podle které mají i název, a samozřejmě také Moniky Váňové. A nikdo si není jistý, co se zase stane, jak to ty holky vyvedou. Tak my jsme zvědaví, no a ještě musíme říct, že z prvních tří závodů tyto děvčata přivezly vždycky zlaté medaile. Paráda. Takže gratulujeme a těšíme se na vystoupení. Super, děvčata. Děkujeme za vystoupení. No a teďka